Ahoj, já jsem Niky a na Instagramu mě znáte jako Art by Nera. Jsem výtvarnice, která se věnuje převážně akvarelovým a kvašovým barvám, ale která se zároveň nebojí trochu experimentovat. Dnes bych vám chtěla ukázat kvašové barvy od značky Artx. Na internetu je najdete pod anglickým označením Jelly Gouache. Tyto barvy se od typických kvašových barev liší jen změnou obalu. Stojí ale za koupi, jsou kvalitní, na to vše vám odpovím v průběhu videa. Pro začátek si řekneme, co jsou to kvašové barvy a co od nich vlastně očekáváme. Zároveň vám u toho pustím zrychlený záznam, abyste mohli vidět, jak jsem s těmito barvami malovala. Tyto barvy jsou vyrobené stejně jako akvarelové barvy z pigmentu, vody a pojdla, což je jako u akvarelových barev arabská guma. Rozdíl je v tom, že kvašové barvy jsou vytvořené za účelem být neprůhledné. Díky tomu můžeme dosáhnout sytých barev velice rychle. Stejně jako akvarelové barvy jsou ředitelné vodou, tím pádem je můžeme snadno aktivovat vodou a hned pracovat. Jsou hodně podobné v Česku hodně známým temperovým barvám. Od barev tedy očekáváme docela prominentní neprůhlednost, rychlou aktivaci a lehké vytváření správné konzistence, která je v používání kvašových barev klíčová. Teď vám ukážu, jak barvy vypadají. Box je poměrně těžký a velký. Je vyrobený z plastu a obsahuje 18 plastových kelímků s barvami. Mně došla žlutá varianta, na internetu jsem ale viděla i mentolově zelenou. Po odklopení víka najdete v sadě děkovnou kartu, malou pohlednici, vzorník s názvy barev a čísel pigmentů a hlavně odnímatelný plastový kus vložený do víka boxu, který slouží jako paleta. Ve spodní části boxu jsou potom kalíšky s barvami. Paleta sama o sobě je poněkud těžká a hodí se tak spíš na práci doma a není moc vhodná na cestování. V sadu Artx jsem získala zapojením se do giveaway na Instagramu Caitlin Hoyt přímo od Artx. Takže neváhejte a mrkněte na její Instagram. Z jednotlivých kelímků jsem musela odstranit víčka, jako z jogurtu. V kelímku pod nimi jsem potom našla barvu gelové konzistence. Odstranění těchto víček se neobešlo bez ušpinění. Výběr barev s názvem Primrose jako takový mě zaujal. Ze začátku jsem se ale bála, abych byla schopná namíchat z nich rozsáhlou škálu barev. Rozhodla jsem se proto vytvořit si tabulku, ve které jsem smíchala každou barvu s každou, abych přehledně viděla možnosti, které mám a jak nejrychleji jich dosáhnout. Nakonec musím uznat, že vybrané odstíny jsou dostačující a určitě bych tento výběr doporučila umělcům, kteří tíhnou spíše k tlumnějším odstínům. Co se týče barev v kelímcích, je škoda, že 11 barev z 18 je vyrobeno z více pigmentů než jen z jednoho. Proč je to škoda? Faktem je, že čím čistější pigment v barvě, tím více možností s ní máme. Čím více pigmentů je v barvě, tím snadněji se z barvy stane zašedlá hnědá, nevýrazná směsice, která je nám k ničemu. Jsem ale ráda, že čísla pigmentů jsou uvedeny, protože díky tomu si můžeme s nás představit, jak bude barva vypadat, až s ní budeme malovat. Dokonce vám to může pomoci při rozhodování při výběru palety, například při koupi přes internet. Někteří z vás můžou namítat, že v boxu jsou 2 bílé, takže je v něm vlastně jen 17 barev. Zajímavým faktem je, že jedna z těchto bílých je více bohatá na bílý pigment a tím je vhodnější pro závěrečné detaily, jako jsou například odlesky. Kdežto ta druhá je méně bohatá na pigment a je proto vhodnější pro míchání barev. Nevím, jestli je to v každém balení stejné, ale v mém boxu je bílá na detaily úplně v rohu. Cena se na Amazonu pohybuje okolo 24 €, což je za 18 30 ml kelímků s barvami přijatelná cena vzhledem k tomu, že známá značka jako je Winsor & Newton prodává sadu 10 tub po 14 ml za 55 €. Dále je potřeba si ujasnit kvalitu barev. Můžeme mít hobby kvalitu, studentskou kvalitu a uměleckou kvalitu. Vzhledem k neuvedeným číslům pigmentu se tato značka řadí spíše do studentské kvality, kam také směřují svůj marketing. Na barvách studentské kvality není nic špatného, naopak jsou úžasné do začátku.
V momentě, kdy se ale rozhodnete díla prodávat jako originály, je nutné explicitně uvést kvalitu barvy a předpokládanou možnost vyblednutí barev časem, což byste měli u produktu uvést vzhledem k zachování umělecké integrity. Nakonec už jen musím upozornit na možnost zašpinění barev při míchání, což se dá samozřejmě vyřešit častým vymýváním štětce nebo případným odstraněním kontaminované části barvy. Pro shrnutí, výběr je dostačující, kvalita je zhruba na středu spektra a cena je přijatelná. Mně osobně se s barvami pracovalo trochu pomaleji při míchání, než jak jsem zvyklá s mojí druhou paletou. Těžko se mi s barvami budovala sytost v místech, kde byla potřeba a v takovém momentě nepomohla ani tabulka, kde jsem si barvy míchala. Na můj vkus je tam moc odstínů, které jsou namíchané z bílého a barevného pigmentu dohromady. Na sytou růžovou nebo fialovou můžete rovnou zapomenout. Myslím si, že paleta je vhodná pro malování květin a krajin. Rozhodně pořád preferuji značku Winsor & Newton. Rozdíl je dále i v trvanlivosti díla do budoucích let, na což se nemusíte při tréninku vůbec soustředit. Jsem moc ráda, že si je můžu přidat do sbírky a pracovat tak s již namíchanými barvami ve velkém množství v odstínech, ke kterým bych jinak sama netíhla. Tyto 2 malby, které jsem namalovala v průběhu tohoto videa, jsou na prodej na mém e-shopu. Doufám, že se vám recenze líbila a že zodpověděla všechny vaše otázky. Pokud máte ještě nějaké další, neváhejte napsat do komentáře nebo na můj instagramový profil Art by Nere. Jestli se vám video líbilo, neváhejte dát like a subscribe a já se na vás budu těšit u dalšího. Já jsem Niky a děkuji vám za shlédnutí.